Ahoj, děti! Strana 53, nadepsaná E6, je zakončena čtvrtým cvičením, což je slovní úloha, kterou určitě zvládnete samostatně. Takže prosím, přerušte video, vyřešte samostatně. No a kdyby byl náhodou problém, nebojte, určitě si porovnáme řešení. Dejte se, prosím, do práce. Fine. Děkuji, že jste začali čtením zadání cvičení. Přečti, graficky znázorní a úlohu vyřeš. Potom jste si přečetli zadání slovní úlohy. Dnes odpoledne bylo venku 15 stupňů Celzia. V předpovědi počasí hlásili, že zítra ráno bude teplota o 6 stupňů Celzia nižší. Kolik stupňů Celzia očekáváme zítra ráno? I hned vám do ruky letělo pravítko, kterým jste potrhli otázku. Tak, pak jste pokračovali v doplňování zápisu. Odpoledne, Zjišťovali jste, kolik bylo venku, 15 stupňů Celsia. Zapsali jste 15, ale i s jednotkami stupňů Celsia. Možná, že někdo i hned zanesl do toho grafu, graficky znázornil. Takže 15, tady mám 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tak, já si to tady zrovna napíšu a obtáhnu pravítkem přímá čára podle pravítka. Dál. Zítra ráno. Zítra ráno bude teplota o 6 stupňů nižší. A pozor, nižší, to je méně nebo více? Méně. A jde se mi to sem i s jednotkami o 6 stupňů méně. No, nesmíme moc roztahovat. Tak, o 6 stupňů Celzia a sem se mně musí vejít méně. No, tak to jsem zvědav. No, mé... Ně. no. Je to hodně na hečmaný, ale vešlo se. Tak, o 6 méně. Tak, o 1 stupeň, o 2, o 3, o 4, opět o 6 méně, když méně, postupoval jsem doleva, ubíral jsem, kolik to je, no vy už to asi víte, ale my to ještě vyřešíme tím výpočtem. Tak, o méně odčítáme, takže 15, hele, tohle by se mně se mohlo vejít i s těmi stupni Celzia, stupňů Celzia, O méně minus, 6 stupňů Celzia rovná se jasně 9 stupňů. Celzia. tak. Odpověď. Nejdříve se vracíme k otázce. Kolik stupňů Celzia očekáváme zítra ráno. Zítra ráno očekáváme... 9 stupňů Celzia. Tak, zítra. Velké písmeno na začátku. Měkké i. Zí. Zítra. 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 Ráno. Rá. No. Ráno. Ráno očekáváme, pane, to je dlouhé slovo, tak o ká vá me. A teďka toho dá doplnění oče Kolik? Devět stupňů Celzia. Tak to se vešlo v pohodě. Porovnáme <coughs> řešení. 15 a 6 méně, znázornění podobně. Jo, tady jsem ještě zapomněl, si sem dopsat tu vypočítanou devítku. Tak výpočet, tady možná, že mož, mohlo být lepší bez těch stupňů Celzia. Že by se to tam vešlo lépe, mně se to tam vešlo, ale jen tak tak. No a zítra ráno očekáváme 9C, tečka na konci taky. No a možná, že kdyby náhodou měl někdo problém, zítra ráno bude 9C. To by možná také stačilo, ale očekáváme je lepší. Tak, jak se vám to podařilo? Stejně, gratulace!